Když jsem vytvářela toto srdíčko, tak jsem se snažila vymyslet vzor, který by byl dostatečně jednoduchý i pro začátečníky. U většiny svých perníčků jsem zvyklá přidávat vždy alespoň kousek nějaké krajky. A jelikož mřížková krajka vyžaduje čas na naučení a začátečníkům dělá někdy problémy, tak jsem se tentokrát rozhodla jen pro základní malovanou krajku po obvodu srdíčka. Pokud ale celý perníček pokryjete polevou stejné barvy, tak dost často působí moc těžce. Pro odlehčení jsem tedy přidala ještě malé nenazdobené srdíčko do středu. Abych dosáhla rovnoměrného srdíčka, tak jsem si jako vždy pomohla obkreslením vykrajovátka. Pokud máte po ruce pouze vykrajovátko, které je trochu větší než požadovaná velikost, můžete ho obtáhnout špejlí a linku polevou nakreslit dovnitř srdíčka o trochu menší. Malovaná krajka je naprosto jednoduchá a nemůžete na ní nic zkazit. Pokud polevu rozředíte o trochu více, tak jediné, co se vám může stát, je, že bude mít trochu hrubší a průsvitnější strukturu. V případě, že vyléváte perníčky bílou polevou, můžete začít krajkou, nicméně pokud vyléváte barevnou polevou, je jistější bílou krajku nechat až nakonec, abyste předešli zašpinění polevy. Nicméně v tomto směru neexistují žádná přesně daná pravidla a pokud chcete začít krajkou, klidně můžete. Pořadí malované krajky a vylévané polevy částečně ovlivní i to, jak bude perníček vypadat. Pokud budete dělat krajku až po vylití a zaschnutí velké plochy, bude přechod mezi krajkou a polevou hladší a okraj velké plochy méně ostrý. Béžovou barvu pro podkladovou polevu jsem namíchala kombinací hnědé gelové barvy s trochou černé, aby béžová byla spíše chladnější. S hnědou a ani černou to moc nepřežeňte, jelikož na dosažení béžové vám stačí jen trocha barviva. Navíc počítejte s tím, že poleva zasycháním nepatrně stmavne. Na kytičky budete potřebovat jen bílou polevu a 2 odstíny zelené. Do zelené, kterou jsou nazdobené prostředky kytiček, jsem přidala trochu žlutého barviva, aby tato zelená byla jasnější. Do tmavě zelené na lístečky a stonky jsem pro změnu přimíchala trochu hnědé, aby byla výraznější. Přestože při natáčení tohoto videa jsem bílé květy nechala zaschnout jen lehce, pokud máte čas, nechte je zaschnout raději pořádně, alespoň hodinu. Předejdete tak obarvení od zelených středů. Zelené lístečky jsou nazdobené velmi nahodile podle mé aktuální fantazie, ale pokud chcete, aby váš vzor působil něžně, snažte se lístečky dělat co nejmenší.